Gól pro mě znamenalo v dětství něco podobného z hlediska emocí a pocitu, jako v současnosti třeba dobrá rána v golfu. To znamená pocit absolutního štěstí. Fotbal pro mě znamená asi největší druh zábavy. Je to pro mě každodenní droga. Věděl jsem už tehdy jako malý kluk, že bych třeba ten fotbal jednou chtěl i komentovat. I s klukama jsme chodili hrávat často jen tak, prostě na různý plácky, na různý hřiště. Býval jsem takový hbitý malý štírek a když mluvíme o prvních gólech, tak svůj první gól jsem určitě dal buď jako Ramon Díaz, Argentinec, anebo jako Alain Giresse, Francouz. Protože když mi bylo těch 7-8, to byla doba zrovna mundiálu 1982 ve Španělsku, tak jsme si právě s klukama každý den odpoledne hráli buď na argentinskou reprezentaci, takže já jsem jako Ramon Díaz spolupracoval v záloze s Pasarejou a s Maradonou a vepředu lítal Valdano a Kempes, vzadu jsme měli Fijola a taky náhradního golmana Pumpida. Ale druhý den, protože se nám líbila i Francie, ta se pak dva roky na to stala mistrem Evropy, tak tam jsem zase byl jako malinký Alain Giresse hbitej a tam jsem zase si přihrával s Platinem, Tiganou, Trezorem a dalšími borci. Já jsem komentoval jako přímý přenos fotbalu poprvé zápas poháru UEFA Slavia Racing Lens 0-0. Druhý zápas, který jsem komentoval, bylo Sparta AC Milan poháru UEFA 0-0. Takže ten první křik gól jsem si schoval vlastně až na jaro 1996, tehdy mi bylo 21, komentoval jsem odvetu čtvrtfinále Champions League mezi Juventusem a Realem. První zápas Real vyhrál a v téhle odvetě Juventus vyhrál 2-0 a Alex Del Piero z volného přímého koku dal ten první gól, u něhož jsem si mohl s mikrofonem a se sluchátky na hlavě zakřičet. Juventus má právě teď šanci srovnat náskok Realu z prvního zápasu. Alex Del Piero a volný přímý kop. A je to gól! Alex Del Piero dává gól! Tehdy na mě dýchla ta celá atmosféra, protože poprvé v životě jsem byl na takovémhle stadionu, na Delle Alpi v Turíně sám. V 21 letech všichni ty ostatní komentátoři koukali, co to jako přijelo z České republiky, z České televize komentovat. Jo, to byly všechno ty 50-letí frajeři a mě tam bylo 21. Takže strašně rád na to vzpomínám, ale taky to byly strašné nervy.